Šalom, Boží pokoj vám všem, bratrům a sestrám. Haleluja. Chci vás něčím pozbudit a vlastně i upozornit to, co se vlastně v dnešní době děje, aby každý z vás pochopil, co v dnešní době jako křesťanství znamená. Každý z vás a každý, i my, ať už já nebo ostatní, musíme pochopit jednu věc. Bůh nám dal lásku, Bůh nám dal autoritu, aby jsme šlapali po škopěch a po hadech. A Boží slovo jasně říká v některých věcech okolností, jak se máme vlastně chovat. Jo, nebo mnozí je prostě u některých ani ne, že by takhle bychom měli jednat jakoby špatně, ale máme jednat podle Krista, mít Kristovou mysl, jeho smýšlení, aby jsme měli změněný charakter. Chci vás jen něčím o tom pozbudit, protože Boží slovo jasně odkazuje, když budeme číst Boží slovo a odkazujete na Filipínským 1, 2. kapitola, je-li Kristus nějaké pozbuzení, nějaké potěšení z lásky, nějaké společenství, ducha, nějaký soucit a milosrdenství, pak mi prosím udělejte radost, mějte ke všem stejný ohled, stejnou lásku, jednou duši, jednu mysl, nikdy se nedejte vést soupeřivostí nebo ješitností, ale raději žijte jako v pokoře a važte si jedni druhých více než sebe. Ať každý nehledí jen sebe, ale také druhých. Smýšlejte tak, jak smýšlel Kristus, Ježíš Kristus. Amen. Toto je prostě to, co Bůh dal, toto zaslíbení. Pokud budeme jednat sami za sebe a budeme mít sobě větší pýchu než to, jo, každý bude mít svoji hrdost sám nad sebou. A toto je vlastně poukázáno vlastně, co se v dnešní době děje. Každý z vás pochopí jedné věci, co vlastně od nás Pán chce. Pán chce od nás jednu věc, aby jsme milovali jedni druhé, milovali své nepřátele a tak dále. Toto je vlastně ukázaný Kristový charakter. V Božím slově je psáno jedné věci a odkazuje to na tohoto věc, že Ježíš Kristus nám dal ovoce spravedlnosti, aby jsme měli i ovoce, hojné ovoce, pokud se neodvrátíme od hříchu. Protože Boží slovo říká Matouš 3, verš 8, říká jasně, začněte nést ovoce odpovědícímu vašemu pokání. A toto je vlastně ovoce pokání, aby jsme měnili svůj charakter, měnili jsme svoje smýšlení, mluvu, chování. Jo, odvracujeme se od každého hříchu a tam vlastně nosíme ovoce. Už z našich rtů vychází ovoce. Ale pak, aby jsme pochopili každé slovo, co vlastně odkazuje, protože Boží slovo jasně říká, 1. Petrova, kde odkazuje, aby jsme žili mezi bohami poctivý život. Odkazuje to na to, ten čas, aby jsme ho vykupovali, a Boží slovo jasně říká, hleďte, abyste dočasný pobyt prožili v posvátné úctě. Toto je už to, aby jsme vydrželi až do konce. Aby jsme měli lásku k jedním druhým. Aby jsme žili v posvěcení. 1. Tesalonický 5. kapitola odkazuje toto. Boží vůle je toto, vaše posvěcení. Aby jsme se vyhýbali smilstva. Aby každý z vás žili v čistotě. Aby každý z nás v podstatě žili jsme v tom, co Bůh od nás vyžaduje. Aby jsme se líbili Bohu. Bůh chce, aby jsme se líbili jemu, ne lidem, ale aby jsme se líbili jedině jemu. Tam přebývá to, že láska k němu je, alebo Boží slovo říká, mnoha láska vyhasne k Bohu. Bohužel už se to děje, bratři a sestry, jen abyste byli informováni tím, že dějou se takové věci a je na nás, jak se vlastně rozhodneme pokračovat v tom, co pro nás připravil. Je na nás, jak si budeme věřit. Opravdově věřit. Opravdová láska. Jo? Bůh chce, aby jsme tu lásku měli ke všem. On nás první miloval, když jsme byli stvoření. Jo? A proto to tak je s náma, aby jsme se fakticky vydali Bohu úplně. Ale ne každý je vydaný. Je na nás vlastně, jak se rozhodneme žít svůj život. Buď budeme žít jako ničemové, anebo budeme žít tak, jak chce Kristus. Smýšlejte jako Kristus, jeho myšlen, Kristovou mysl, jeho charakter, své srdce odat jemu, nechat se měnit. Protože Boží slovo jasně říká, spáči noci spějí a opilci se v noci opíjejí. Ale my patříme dnu. Toto světlo je přebývá v nás, aby bohani viděli náš život, jak jsme změněni.
Pak budou si mnozí říkat, ty jsi věřící a přesto děláš tyto chyby? Ty jsi jako ponaučet a žiješ v hříchu, hraješ automaty. Ale Boží slovo jasně říká, že ty žijete mezi bohány poctivý život. Komu vlastně prezentujete prezentaci? Tomuto světu? Boha tohoto světa? Boží slovo jasně říká, my jsme nepřeji Boha tohoto světa, ale Boha, ducha, který je z Boha, samozřejmě. A tento verš vlastně odkazuje přesně, jen to, že se takhle dal k tomu jim příklad, abyste jim pochopili, nechci si přidávat ani ubírat. Ale Boží slovo jasně stojí a proto držme se ho opravdu. A je psáno toto, řeknu to znovu, my jsme nepřijali ducha, který je z tohoto světa, ale ducha, který je z Boha. Amen. A pokud si tyto věci dále budeme připomínat, mnoha z lidí slyšíte kázeň nebo pozbuzení, furt to dokola to sami. Ano, Boží slovo jasně toto říká, že tyto věci se vám přišel nadále připomínat, přišel se vás burcovat a napomínat vás. Dokud to vstanu přebývám, přišel, jasně říká Boží slovo, Boží slovo je jasně stána jedna věc. Dokud toto stanu přebývám, přišel se vás burcovat a napomínat vás. Neboť stán mého těla bude brzy složen. A co znamená to, že bude brzy složen? Přijde vytržení. Bůh nechce, aby jsme dělali věci, které prostě děláme ve světě. Ale to, co chce, aby jsme dělali z nebeského království, co přichází to slovo. A to slovo je živé a mocné. Bůh je žádlivý, ano. A proto žijeme pro něho, pro Pána Ježíše. Je na nás, jak se rozhodneme, protože Bůh nám dal tu svobodnou vůli. Mnozí jdeme po té široké cestě, nejdeme po té úzké cestě. A proto je na nás, jak se rozhodneme, co vlastně chceme následovat. Haleluja. Jen opravdu přemýšlejte tak, jako náš Pán Ježíš. Určitě Pán Ježíš si nedělal některé věci sekty, ale mnozí už to tak bývá, že si dělají z některé věci sekty, dělají si modlářství a toto dále. Kristovo tělo je rozděleno. Kristovo tělo je rozděleno. Boží slovo, co je psáno? Někdo říká, já jsem Apolův, já jsem Pavlův. A Pavel říká, co pak Kristus je rozdělen? Rozděluje se tělo Krista. A nad tím bychom měli všichni přemýšlet. Měli bychom být jako jednota Boží. Neboť Efeským je psáno toto, že Bůh nás stvořil už před stvořením světa a shromáždil nás jak na nebi i na zemi do jednoty v Kristu. Jednota je důležitá, neboť jednotě je síla. Tak, aby jsme opravdu byli vydáni k Bohu, máme jen jednoho Boha a sloužíme jedinému Bohu. Což pak máme jiný bohy? Nemáme jiný bohy, máme jen jednoho Boha. El Shaddai Edos Edonai. Haleluja. Toto je to, co prostě Boha jméno, jeho jméno je tak vzácné. On je Pán pánu a král králu. Pokud si z toho vemeš inspiraci, vemeš si z toho ponaučení, bratře, sestro, je na tebe, co jsem tomu teďka řekl. A nechci, aby tam vznikl nějaký si guláš, ale aby se každý viděl z vás, co připomíná Boží slovo. Opravdu vážme si to, co je v Božím slově a žijte duchem. Nechte se vést Duchem Svatým. A proto každý den budeme přemýšlet o tom, jak máme žít dál. Ano, Bůh chce, aby jsme byli pokorní, aby jsme byli poslušní. Někdy ještě bývá takové věci, že jsme křesťani, přijali jsme Pána a pak se stěžujete na život. A mně se ničím tady to nedaří. Bůh mi tohleto nedal a tohleto nedal. Kde je ten slib? Ano, i Boží slovo toto říká, že přijdou takový. Opravdu někdy musíme děkovat Bohu i za ty dobré i špatné. Job přišel o všechno, přišel o ženu, o děti, o všechno. A každý mu říkal, kde je ten tvůj Bůh? A jen opravdu na nás, jestli jak budeme věřit, jak vkládáme lásku k Pánu. Jestli jsme opravdu věrní, jestli opravdu vydržíme až do konce. A takhle to s námi. Job měl bředy, měl bolesti a děkoval za ty dobré i špatné věci. Ano, mě taky dneska bolel zub. Něco vám řeknu. Ale já děkuju Pánu za všechno i za to dobré i špatné. Já nepřišel sám sebe ukazovat, ale přišel jsem ukazovat Ježíše Krista. Jeho mocné slovo, které je mezi námi. A je na nás opravdu, jak se rozhodneme žít ten svůj život. Budeme žít tak, jak chce náš Pán a opravdu
je na nás, jak budeme žít posvěcený život. Nemusíš to vytrubovat nikomu. Nemusíš říkat, hele, já se postím, nebo tady to. Proto v Boží slovo je psáno, nebuď jako farizeové, kteří se ukazují, že se postí a tady to. Raději si pomáš hlavu a obličej olejm, aby nebyl zjevný tvůj půst mezi lidmi, ale mezi Bohem. To je toto, co Bůh chce. Bůh chce tvé obecenství s ním. Ty a on. Ten vztah s Pánem, který máme mít. A opravdu, jen na nás, jak si vybereme ten vztah. Jo? Možná budeme dávat větší prostor tomuto světu, než k němu. Ale opravdu jen záleží na nás, jak budeme žít ten život zbožný. Jen opravdu záleží na tom, jak bude náš život působit mezi ostatníma. Oni na nás uvidí to změnu. Dokonce Bůh si použije i nevěřícího člověka. Bůh si použije i člověka nevěřícího a zjistí, že jak žiješ ten svůj život. Opravdu to tak je. A je na nás opravdu, aby jsme žili, nebo oni uvidí tu inspiraci. Říkal jsem, wow, on je úplně jiný. On se úplně nezměnil. Ten jeho Bůh musí být zajímavý. Ten Bůh je to, co Bůh chce, aby ho fakt opravdu následoval. Ale je na nás, jak si rozhodneme ten život. Opravdu jen závisí na nás. Oni na nás uvidí tu změnu. A pokud neuvidí změnu, říkám, a on je furt stejný. On dělá furt hlouposti. Ale pokud uvidí tu změnu, charakter, mluvení, chování a toto všechno, Bůh ti nechce špatné věci, on ti chce dát jen ty dobré věci. Ale jo, opravdu, co si opravdu vybereš ty. Evangelium je lehké. Je opravdu lehké pochopit a opravdu přijímat. Boží slovo jasně říká, jak Ježíš šel a říká, já jdu ke svému otci a dávám vám jiného utěžitele, ducha pravdy, jehož svět nemůže přijmout. Haleluja. A proto přijmeme pravdu, i když pravda volí a pravda nás osvobozuje. A toto je dokázáno, že prostě máme být v Kristové učení. Že učíme se se živým Bohem. My ho oblékáme. Galackým 3 se píše, kapitola 3, verš 27, všichni, kdo jste pokřtěni do Krista, jste se do Krista oblekli. Oblekejte tělo Krista. Oblekejte jeho charakter, aby jste byli opravdu celý ozbrojení a oblečeni. Jeho jméno je tak vzácné a příjemné. Jeho je lehké. A proto opravdu oblekejme Krista opravdově. Mnozí to uvidějí. Mnozí uvidějí váš charakter, jak se chováte. Půjdete někam ven, nebo jenom půjdete mezi bratrama a sestrama, OK, a přijde den, kdy prostě řeknete si, OK, půjdu, vidím toho bratra a tak půjdu pozdravit. A co vy uděláte? Nepodáte ani ruku bratrovi? Opravdu se pozná i bratr v nouzi a zeptá se tě, máš co jíst? Wow. Mějme charakter Krista. Opravdu, aby jsme opravdu přišli k tomu, co Bůh chce. Haleluja. Protože Boží slovo říká, když se půjdeme do 1. Samuela, 2. kapitola, verš 12 a Eli, a tam píše o té neposlušnosti a takhle, bylo tam i lakomství a toto všechno, jo? Je to sice starý zákon, ale chci vám něco k tomu říct. Eliho synové byli ničemové, nedbali na Hospodina. Jo? Prostě nedbali na Hospodina ani na jeho pravidla. Prostě dějme to, co opravdu chce Pán. A jestli budeme neposlušní, takové věci jsou, většinou přijde takový trest. A opravdu je na nás, jak budeme opravdu vydaný. Protože Boží slovo říká jasně, ty do mě poctím a ty do mě znevěříš zámby, neboli zostudí Pán. Opravdu je na nás, jak budeme uctívat Pána, opravdově v čistotě. A je na nás opravdu, jestli přijímáme vlastně pravdu. Byli jsme vysvobozeni z Egypta. Mojžíš přišel a byl vysvobozený lid, ale přesto se vracíme do toho Egypta. Tady je i ta věc, co křesťani prostě častěji trpí. Ale je na nás opravdu, jak se rozhodneme žít svůj život. Je na nás na to, jak se rozhodneme opravdově žít. Pokud budu přijímat věci z toho Egypta, vracím se zpátky do toho světa,
Vracím se dennodenně, ale jen opravdu na tebe, jak se rozhodneš žít svůj život s Kristem. Ty ho sice přijmeš, jo, ale přesto dál řešíš. Vrací se zpátky do Egypta, do toho hříchu, smilstva a tak dále. Wow. A mnozí ani nepochopíme, že prostě Bůh opravdu jedná. On vidí všechno a pak si řekneš, on nikdo nic nevidí, ale kdo to vidí? Bůh. A Bůh dává i takhle autoritám dávat i znát. Kamkoliv se hneš, kamkoliv se pohneš, Bůh bude pořád sledovat tvé kroky, jestli děláš něco špatně nebo co dobře. Ale opravdu je na vás, jak se rozhodnete. Protože Boží slovo říká i o těch věcech, i o autoritách. Posloucháme autority. Přijdeš do sboru a jen opravdu, jak budeš poslouchat. Opravdu. A protože Boží slovo říká, poslouchejte ti, kteří slouží Pánu a kteří vás napomínají. Takový se mezi sebou mažte, mějte mezi sebou pokoj. To samé mezi bratama a sestrama, i mezi pastorem neboli duchovním otcem. Toto je dokázáno, aby jsme byli opravdu vedeni. Nebo Matouši se píše, ještě vy mladší se podřizujte starším a všichni se oblekněte pokorou vůči sobě, navzájem vždyť. Tady to je ukázáno, že ještě to je další sloka z verše, co bychom měli vědět. Opravdu poslouchat. A že je opravdu vedený Pánem poslouchat těch, kteří slouží Pánu. Židům 12:13 myslím, že říká, poslouchejte ti, kteří vás vedou. Jo? Mnozí máme názory, nebo máte názory k tím věcem. A pastor tohle to mi řekl, a tohle se mi nelíbí, a tohle to se mi nelíbí. Ale bohužel to jde vidět zjevně na tvým životě, že si myslíš, že u tebe všechno dobře, ale jsi na velkém omylu. A přitom Bůh ukazuje na tom, co tě nejvíc bolí, neboť pravda bolí a pravda osvobozuje. Opravdu přijmej to, co je z Pána a opravdu buď v pokoře a přijmej to, co je z Boha. Ne to, co je ze světa. A pak si říkáš myšlence, já si můžu dělat, co chci. Mně nemusí říkat někdo, co jak mám žít. Ale Bůh může. Ano, a použije si na to i lidi, že ti to připomene. Nikdo ti nezakazuje, jak máš žít. Ale Bůh ti to připomene skrze ty nádoby, které jsou okolo tebe, které jsou věrný Pánu. A jen opravdu na nás, jak si rozhodneme žít svůj život. Opravdu hleďme si toho, co Bůh pro nás připravil. Bůh má pro nás takové zaměření, aby jsme byli opravdu s ním vydaní každý den. Opravdu i doma. Ne, že jim přijdu do církve, jo, jak jsem říkal o tom vztahu, jo, že máme mít vztah a obecenství s ním. Já vím, že se k tomu vracím, ale to je už i téma o tom, že máme být opravdu vydaný s Pánem furt. Nejen církvi říkat haleluja, zvedat ruce a Boží slovo, co říká, jdi do svého pokoje, zavři se a modli se ve skrytu ke svému Otci. Toto je dokázáno mít vztah s Pánem. Měnit se. A pokud přijdeš do církve, to je taková ta duchovní posilovna, která tě posilňuje. Jo? Od toho to je prostě, že máme prostě možnost mít to vedení. To je ta Boží milost, kde ti někdo může ukázat ten správný směr. Jo? I když ty to ani nevíš, nebo si to možná neuvědomuješ, ale Bůh zase je něco do tebe a Bůh dává to semínku, který on dává zrůst. Takže je opravdu na tebe, jak to do svého života přijímáš. Chci ti říct, že opravdu jen záleží na tebe, jak se rozhodneš svůj život. A ano, děje se mnoho věcí, i ty věci, že prostě tělo Krista je rozděleno. Opravdu mnozí jednáme proti sobě, proti bratrovi, sestře, téma tohleto tam, toho neposlouchej, nebo tak. Ne, Bůh chce, aby jsme ho následovali celým svým srdcem. A proto miluji Boha celým svým srdcem, celou svou mysli, celou svou duši, celou svou silou. A opravdu záleží, jak fakt se vyvedeš tomu. Opravdová láska je k Bohu, jestli ho budeš opravdově milovat. A jak ho budeme milovat? Že budeme i činit jeho vůli. Jan 14:15 říká, jestliže mě milujete, zachovávajte má přikázání. Haleluja. A toto je dokázáno do tvého zastupy, do tvého života. Co bylo zase to? Ty jsi přijal Pána Ježíše a Ducha Svatého. Pečeť Ducha Svatého.
Haleluja. A proto žij s ním a nech se vést Duchem Svatým každý den. Nech měnit svoje postavení, svoje smýšlení, svůj charakter. Smýšlej tak jako Kristus. Ježíš měl mnoho zástupů a vybral si 12 apoštolů. Wow. Nedělal rozdíly. Ani apoštolové nedělali rozdíly. A opravdu nereptej, nepomlouvej, ale přijmej pravdu. Přijmej pravdu, zanech všechno, co je špatné a přijmej to, co je dobré. To je na tebe, jak se rozhodneš. A to, co jsem shrnul, tady to všechno do toho, ne, že bych chtěl tohle všechno míchat, ale aby jsme každý pochopili, co je opravdový Kristus. Co Ježíš opravdu chce, aby jsme si měnili své životy. Prezentuj nejdřív ve svém životě Krista, potom můžeš něco ukázat na druhý. Ale nejdřív změň sám sebe. To je důležité, ve svém životě musíš dělat tyhle ty věci. Boží slovo jasně říká, čiňte pokání, nebo nebeské království je blízko. Haleluja. A proto žij pravdou. Žij pravdou. Pavel apoštol říká, stal jsem se vaším nepřítelem, že říkám pravdu. On se stal nepřítelem, protože oni skrývali lež a řekl pravdu, tak se za něj uražuje a už byl pro ně nepřítel. Ano, my máme být nepřátelé tohoto světa. Bohužel, děje se to i mezi věřícíma, děje se to i mezi nevěřícíma. Ale opravdu pravda bolí a pravda osvobozuje. Už to říkám po několikrát. A jen opravdu na nás, jestli opravdu budeme všechno přijímat to, co je fakt Boha. A je na nás, jestli buď přijímáme tento svět. Tento svět padne do záhuby. Dennodenně budeme přemýšlet na tom, jak máme žít svůj život. A potom, co řekneš, Bože, já nemám nic, co mám dělat, tady je nuda. Budeš si říkat ve svém životě, no nuda, co budu dělat? Budu se ožrat, budu se opít? To není útěcha. Potom, když se to sám příklad řekl takovou metaforu v tohletom. Půjdeš na zábavu, opiješ se, ráno se probudíš, staneš s kocovinou. A co se potom stane? Bude ti bolet hlava a máš další den, který si řekneš nuda. A tak to bude furt pokračovat dál a dál. Ale opravdu, jestli nalezeš opravdu lásku k Pánu, nikdy se nudit nebudeš, protože Bůh tě bude posilňovat, Bůh tě bude vést k směru, kam máš žít, a nebudeš se cítit sám, protože tě pošle mezi božíma dětmama. Evangelium podle Jana říká toto. Přišel do svého vlastního a jeho vlastního nepřijali. Ale těm, kteří ho přijali, dal být právo božími dětmi. Už tam budeš mezi božíma dětmama. Pokud jsi ho opravdu přijal, dal ti právo být boží dítě. Jsi boží dítě. A proto ti říkám, že jsi i nové stvoření. Pokud jsi i pokřtěn, haleluja. Je to pro tebe velký plus. Žij život naplno s Pánem Ježíšem. A jestli je pro tebe opravdově, že Bůh jediný, on je jediný Pán pánu a král králů. Spolej se jedině na něho. Jen ti chci říct tohleto, co už je k tomu, hrnu se ke konci, a abyste každý pochopili, co vlastně Bůh chce. Pracujeme tak, jako pracoval i Pán Ježíš. Choďme jeho autoritě. On nám dal autoritu, aby jsme šlapali po škorpionech a po hadech. On dal nám mocnost, aby jsme veškeré mocnosti nám patří pod nohami, aby jsme na ně mohli šlapat, aby jsme mohli šlapnout hadovi na krk. A jen toto je už dokázáno, co Bůh dokázal. Žij tu pravdou. Žij každý dnem. Žij tím, co Bůh ti dává právě teď. Jiná možnost už nebude. Chceš být spasen? Měň svůj život každý den. Jen opravdu na tebe, jak se rozhodneš. Haleluja. Haleluja. Jen to, aby jsme každý pochopili, že Bůh koná. Bůh uzdravuje. Když budeš chtít žádat ve víře, ty budeš uzdraven. Popros, žádej o Pana v jeho jméně, on ti to dá. On to učiní ve tvém životě. Ale opravdu věř. Ne, že budu věřit, že až teprve uvidím zázrak. Ježíš šel tomu setníkovi a řekl setník, Pane, nezasloužím si, aby si vešel pod mojí střechou. Řekni jen slovo a můj služebník bude uzdraven. Samozřejmě Ježíš byl ohromen jeho vírou. A říká setník, Pane, já sám podléhám velením. Když řeknu, běž, tak běž, když budu stát, tak budu stát. A Ježíš byl z toho ohromen, že takovou víru ještě nikdy neviděl v Izraeli. Wow. A toto je dokázaná víra.
Protože Pánovi se bez víry nemůžeme líbit. Jen opravdu na tebe, co zaseješ do svého života a jak ho aplikuješ. Haleluja. A proto buď dělý a střízlivý. Žij tak, jak chce náš Pán. A Boží slovo říká, 1. Petrův list, verš 14, říká, poslouchejte Boha jako jeho děti. Prostě upevnění, jo, tady píše upevnění v Kristu, jak duchovně i fyzicky. A my jsme Boží děti, jo. Protože Bůh, když někoho pokárá, dá opravdu toho nejvíc miluje. A i na tebe, jak si rozhodneš svůj život. On tě miluje, on ti dá tu lásku, ale taky tě on vychová. A toto všechno chci do toho shrnout, aby jsme každý pochopili, co opravdu Bůh dělá v našich životech. Žij tak, jak Bůh chce, aby si žil podle toho, co on chce. Líb se Bohu, ne člověku. Líb se Bohu tak, aby ses mohl vydat tomu, že oni na tebe lidi udějí světlo. Ne, že budu mít v sobě pýchu, ale opravdu, že budu mít v sobě to Kristovou lásku. Jdi radši ven, jdi radši osvobozovat. Jdi, protože Ježíš sám řekl, dává vám moc na nečisté duchy, uzdravujte nemocné, vymítejte démony. A pak řekl jasně Ježíš, jděte do celého světa a získávajte mi učedníky. A každé evangelium po celém světě. Toto je shrnutí do toho, aby jsme každý pochopili, co Bůh opravdu chce. A opravdu svěřuj Bohu všechno. I své starosti, své bolesti, své trápení. Možná jsi teďka zraněný, možná ti někdo ublížil. Zradí ti i ten nejlepší přítel, nejlepší přítelkyně. Možná máš ve vztahu problém. Ale s kým nebudeš mít nikdy problém, a to je Pán Ježíš. On je pořád s tebou. On utěšuje tvé srdce a říká, já jsem tu s tebou. A Boží slovo jasně říká jednu věc, já na tebe nikdy nezapomenu. Už toto je dokázané, že on tě miluje. On už věděl, kdy se narodíš. On už věděl o tebe, kde budeš na jakém místě. Byli jsme už přes stvoření světa, jak si píše v Božím slově. A takhle je to dokázáno, že on viděl celý tvůj život. On sledoval, když jsi byl ještě v lůně, matčině lůně, už tě dávno znal. A je na tebe, jak se sedneš k tomu, jak si řekneš tu myšlence, říkáš, Pane, ty jsi viděl celý můj život? Ty jsi viděl celý můj život, Pane? A pak si řekneš, wow, že ty jsi šel za mě na kříži. Někdy si to musíme i my uvědomit, i chyby, které děláme, ale on přesto Ježíš viděl. On ví, že kolikrát spadneš, kolikrát se zvedneš. On věděl už, jaký hřích budeš mít nebo do čeho spadneš. Ale jen opravdu na tebe, jestli se vydáš Bohu a učiníš z toho opravdu pokání, že už neopakuješ ten hřích. On tě vychovává, on tě učí, on tě miluje tak, jaký seš. On nekouká na to, jak člověk vypadá. A on tě i tak stále miluje. Ať seš jakékoliv. A jak duchovně, i fyzicky, Bůh tě bude milovat pořád. Amen. Jinak chci vám říct, milujte se navzájem i svého nepřítele. Mějte požehnaný život mezi sebou, bratři, sestry. Opravdu, když je ten čas, využijte, vykupujte čas. I s mládeží. Pokud jsi křesťan, přijal si živého Boha, běž a konej Pánovou vůli. Čiň jeho to, co on činil mezi námi. A opravdu žij tak, jako náš Pán Ježíš. Choď jeho autoritě. Haleluja. A Boží slovo jasně říká, kamkoliv půjdeš, já půjdu s tebou. A to je dokázáno, co Bůh učinil ve tvém životě, mým i tvým. Haleluja. Já se s vámi loučím, bratři, sestry, a doufám, že si něco z toho vemete, i když jsem tam do toho dával mnoho věcí, tak abyste věděli, že Bůh je živý, Bůh činí mezi námi mnoho věcí. Tak si toho opravdu vážte, přichází poslední časy, vykupujte ten čas, opravdu čiňte pokání a vydejte se opravdu Bohu. Jednejte podle Krista. Přeji vám krásnou, požehnanou noc, je asi tak 2 ráno a půjdu teďka spát a měl jsem tady to, aby jsem tohleto natočil, tak ne, že bych šel ukázat sebe, nechci lajky nebo sdílení, nechci být sám, já nechci oslavovat sám sebe, já chci oslavovat Krista.
I tohoto říkám teďka napřed, aby jste si něco nemysleli o mě, něco takového. Ale jinak děkuju za to, že si vyslechnete toto a že si to vezmete k srdci. Tak jo, šalom, pokoj Boží všem.